je suis plein de plaisir. Je n'ai plus besoin de marier les amours avec l'être mollo. Babiller pour toujours. Je slyšeli, tak ji můžete slyšet na našem novém CDčku. Já jsem ji teďka poslouchala v autě, když jsem jela sem a musím říct, že teda se celkem vydařilo, takže o pauze určitě budete mít možnost navštívit zase náš prodejní stánek, kde bude Miluška Gurská s našimi nejenom novými CDčky, ale samozřejmě se vším, co máme ještě pořád nějak k dispozici. Takže určitě přijďte, ona se na vás těší. A ještě musím dneska upozornit na to, jak se říká, že musíte být upozorněni na to, že jste nahrávání, takže pozor na to, co řeknete v tom publiku, protože dneska to červené světýlko, které tam vidíme, tak stejně jako obvykle to tady bývá zvykem, tak Tonda Vrba natáčí tento koncert a budete mít možnost ho potom zhlédnout třeba na YouTube nebo někde ještě na dalších kanálech. Takže pokud se to někomu až tak moc bude líbit, že byste se chtěli podívat ještě jednou na nás, tak budete mít možnost toho záznamu. Tak a teď už dáme tedy tu slíbenou polku našich manželů Gurských a nech vám je milá. Thank you.
budeš mít cestu dát život jen tu. Dát ti pán Bůh dobré zdraví v miliardu. Teď budeš mít cestu dát život jen tu. Byla krátkou pauzu, když si budete moct také prohlédnout ta naše nová CDčka, jaké máme hezké obaly, když si tam hrajeme na tom obalu na krásném hřišti. Točili jsme to, nebo fotili jsme to někde v Německu, takže vypadalo to tam opravdu zajímavě, jak jsme se tam šplhali, tak myslím, že to stojí za to se podívat na ten výsledek, takže minimálně se podívejte na ten obal, nemusíte kupovat. Ale než ta pauza bude, tak my vám ještě něco zahrajeme. Tuhle skladbu, kterou si dovolím na ten konec té první části uvést, tak hráváme opravdu, troufám si říct, že všech těch 30 let. Ony pro nás totiž to upravil Adam Huděc, ale původně tuto tradiční slovenskou píseň upravil pro trumpetu, nebo dvě trumpety, které to hrají a předbíhají se v tom, která je lepší. Ale my jsme si řekli, že po těch x letech, kdy to pořád hrajeme stejně a je to velice populární, hlavně v zahraničí, tak jsme se chtěli to trošku přiblížit i více tomu našemu publiku, které má rádo zpívané věci, česky nebo slovensky zpívané, takže jsme tomu zase vrátili více ten lidový kabátek a máme z toho takový hybrid, jak je to dneska moderní. Takže bude z toho krásná skladba, kterou si i můžete s námi konečně zaspívat před pauzou a já se potom budu těšit zase na shledanou. Išel Jäger se zhoru. We'll be right back.